Pozvání do dalšího On Air přijal Petr Ostrouchov. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj. Co si cestou jsem poslouchal? Eh, radio. rádio. Co hráli? Já nevím, nevím. Já to mám jako takovou kulisu k jízdě. Myslím, že spíš mluvili, než hráli. Tak, takže nic konkrétního ani nevím, co by tam bylo za hudbu. A pouštíš si něco cíleně v autě? Já už poslouchám hudbu v podstatě jenom v autě, pokud poslouchám hudbu většinou na dálkových trasách, když jedu na chalupu nebo z chalupy, protože doma na to není mnoho klidu a e, mám auto s CD přehrávačem ještě, protože patřím k těm tradičním e, posluchačům, kteří si kupují CDčka ještě pořád. Tak v autě je to ideální situace, kde prostě mám takový driver ze šesti alby a neustále si to měním a poslouchám, takže poslouchám v autě hudbu rád a často. Co jsi naposled koupil za CD? To už dneska málo kdo dělá. Já jsem si koupil naposled Taylor Swift Folklore, teďka asi před dvěma týdny a to jsem slyšel od té době moc krát. Ano. Ty jsi hudebník, hudební skladatel, hudební producent, taky právník, k tomu se ještě dostaneme, ale z těchto tří hudebních profesí, čím se cítíš být nejvíc? Ani tak o tom nepřemýšlím. Hudebníkem moc nejsem. Hudebníkem jsem spíš jako ve studiu a v zdonucení, že bych jako performoval nějak na pódiu v posledních letech, co jsem před 15 lety opustil z toho zvířat, to už se úplně říct nedá. Takže asi spíš skladatel, producent, vydavatel, to je tak, řekněme, to, kde se pohybuje nejvíc. Ty jsi se s to zvířata hrál v letech 1993 až 2006. Jakých to bylo 13 let pro tebe? to už je jiný život úplně. Já už to dneska vnímám jako, jako zvenčí se na tu dobu dívám. Byla to hezká doba, spousta věcí mě na tom bavila, pak mě věci i přestaly bavit, tak jsem, s to, tak jsem s tím skončil. nicméně vzpomínám na to veskrze rád, tak i konec konců jsme si se zvířaty leto spolupráci zopakovali, dělal jsem pro ně dvě písničky na jejich poslední desku, čili v takovém letmém občasném kontaktu jsme. Samozřejmě mi ta doba přinesla mnoho důležitého, tak díky zvířatům jsem se dostal, řekněme, k pop music, jako vůbec do toho oboru prostě, seznámil jsem se se spoustou lidí, studií, profesí, postupů a tak dále, k čemuž bych možná e, e, tak jednoduše nepřičichnul. Jak vlastně vedla tvoje cesta k těm zvířatům a potom ke skáčku, protože vlastně z toho zvířata je hlavně skáčková kapela? Moje cesta ke zvířatům vycházela z toho, že jsem s kamarády točil na Gimplu nebo hned po skončení Gimplu amatérský filmy. A protože jsem z té naší partičky byl takzvaně jediný, kdo na něco hraje, tak na mě připadla role v skladatele filmové hudby, což mimo jiné byly i moje první filmové hudby. Aha, a, aha. a protože jsem do jedné takového české kovbojky, takového antivesternu, potřeboval určitý hudebníky, určitý nástroje, tak a jeden z nás byl vel, velmi napojen na sto zvířat, jsme z těch mých kamarádů, tak mi domluvil vlastně na natáčení tyhle filmové hudby tři lidi ze sto zvířat, včetně Tomáše Belka, s kterým jsem se seznámil tenkrát v evangelickém modlitebně na Žižkově, kde jsme nahrávali na nějaké více stopy magnetofon, tady tu hudbu k, tý, k tomuhle filmu, to bylo v roce 1992. No, tak jsme se tak jako kamarádili po tomhle natáčení. Na jaře jsem dostal telefonát od Tomáše, jestli bych nechtěl za ním přijít do studia, že točej desku, tak jestli se chci podívat a tak nějak tam bejt tu desku měl produkovat Karel Šucha, který po několika dnech z toho studia odešel z důvodu Stří, stří se z, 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 z Laury. odešel z nějakých jiných pracovních důvodů, předpokládám, takže vlastně tam zůstali bez producenta a já jsem se, nechci říct, stal producentem, to v žádném případě, ale seděl jsem v režii a říkal jsem takový ty věci, teď to bylo trošku falešně, teď jste nebyli spolu, pojďte ještě jednou. A, Rychlej, pomalej, potichu, nahlas. Přesně, přesně, takový ty úplně dementní instrukce člověka, který s touhle hudbou vlastně nikdy ještě předtím nepřišel do styku. Nicméně e, následkem tohohle týdne nebo 14 týdnů ve studiu mě pak nabídli, jestli s nimi nechci hrát. Což bylo to absurdnější, že jsem nikdy předtím ještě nedržel v ruce elektrickou kytaru. Takže tu jsem babička mi na ní tenkrát dala peníze, abych si ji mohl koupit. jakožto chudý vysokoškolský student jsem ani neměl na pořádnou kytaru. Tak jsem si ji koupil, naučil jsem se na ní a začal jsem hrát ze zvířat. Byla to taková jako drzost, taková výzva. Skáčko jako styl jsem vůbec neznal. Bylo mi to vlastně dost jako jedno, nějak mi to přišlo sympatický, protože prostě mě spíš bavila ta energie, která z té kapely šla, než že bych řešil hudební styl. A samozřejmě jsem si potom jakoby ty zákonitosti toho stylu nějak jako za osvojoval a začal jsem se tím víc zabývat. Nikdy se ale ze mě nestal fanoušek nebo posluchač skáčka. Vlastně s výjimkou, čestnou výjimkou mednis, který teda mám moc rád. Jako, a občas jsem jezdil i na jejich koncerty, potom obnovení jako na kolem roku 2000 až 2010 jsem viděl asi pět jejich koncertů tak kromě Madness vlastně ani nemám doma žádný nahrávky. Vlastně to ani moc jako neznám. No. Já jsem chtěl říct, že se potom dostal k filmové hudbě, ale ty se s ní potom vlastně vrátil, teda de facto těch studentských filmů. Ty jsi natočil někdy v roce 2002 napřed hudbu k večerníčku o který nedávno dávali s mm. jsem se na to koukal s dětma, takže <laughs> viděl jsem tě v titulcích, jsem se vybavil. A to byla první vlastně taková větší zakázka filmová, Tebe? Asi jo, asi jo. já myslím, že jo. Já jsem dělal ještě v 90. letech nějaký krátký animovaný filmy, mm -hmm. bylo jich několik, pak i nějaký televizní filmy kolem roku 2000. A ten Kanafásek byl jakoby první, vlastně ne, druhý. Dělal jsem dva večerničky tou dobu, mm -hmm. ten druhý jsem se jmenoval Oštrozok, to jsem taky dělal vlastně Aha. kolem té, v této době, nějak 2002, až 5, 6, tak nějak. I ten Kanafásek trval několik let, protože se dělalo postupně několik řád, že jo, více, více dílů. No, ale jako já si myslím, že ten můj vstup do té filmové hudby spíš se odehrál skrz pohádku čertví proč, protože to byl vlastně celovečerní film první, ano. který jsem dělal. A hned za zápětí asi půl roku na to jsem dělal želary. želary. Takže to je v tom roce 2002 3 Skutečně jsem jakoby se začal navážno věnovat té filmové hudbě, že přišly ty první, řekněme, objednávky těchto velkých formátů. To tě přímo oslovil producent, režisér Ondřej Trojan s tím, aby si mu napsal hudbu k želeru, nebo jak se k tomu dostal, protože to byl najednou velkofilm, že Ano, to mě oslovil Ondřej Trojan. Já jsem s ním byl už předtím v kontaktu, my jsme se znali, mimo jiné Ondřej tam produkoval jedny z prvních videoklipů z toho někdy v 90. letech. A potom jsem dělal hudbu k takovému krátkému animovanému předfilmu, který patřil k filmu Musíme si pomáhat, mm -hmm. Ondřej Rěpejka, což Ondra produkoval, takže nějak jako věděl o mě, znali jsme se. Nutno říct, že jsem u těch žilár nebyl první volba. První volba byl jeden nejmenovaný skladatel, který z pracovních důvodů odmítl. Tenkrát řekl, teď, jsem, teď mám za sebou jeden takový film a to bylo strašný. A dejte mi vy, producenti, na chvilku pokoj. Jako. Pak jsem se dozvěděl, jaký to byl film a co ho provázelo, takže jsem pochopil, že si chtěl dát nějaký čas, jakoby, pauzu od filmařů, který mají nemístní poznámky k jeho hudbě. <laughs> a tím se vytvořil prostor pro to, aby on to nabídl mě. On mi tenkrát zavolal a říkal, já jsem teď byl v kyně na tom čertví proč. No, film jako nic moc, ale ta hudba docela dobrá, no, tak třeba bez toho se tam on je takový medvěd. to tak je můj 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 velká roky. pochvala asi <laughs> Takže přesně, no, tak mě pozvali do střižny a uh, já s chodou okolností jsem měl scénář, hlad už půl roku doma předtím. A v rámci skládání pohádky Četví proč jsem složil asi tři témata, které jsem si myslel, že by se hodili do želar, aniž by mi ten film dokoliv nabídl. Mm -hmm. Tak jsem je potom využil, protože vlastně se mohlo Ondrovi hned ukázat jako <laughs> nějaký nápady. To, to máš hotový vlastně. to Ne, ono to nebylo jednoduché. Ten proces vůbec nebyl, jednoduchý. vůbec nebyl jednoduchý. To byl jeden z nejtěžších vlastně, jako jedna z nejtěžších cest, než jsme dorazili k cíli. Protože on je ten film což se v praxi běžně dělá, opatřili vlastně temp music, že jo, tak se hudbou z jiných filmů, která jim tam dodala patřičnou atmosféru prostě a zvykli si na to, protože to pořád, pořád si promítali s tohle temp music. A já jakožto začátečník jsem vlastně nevěděl, jak tu temp music jako trumfnout, jo? Dneska už si s tím nějak umím poradit, už to umím analyzovat, jo, ale tenkrát jsem si říkal, že je potřeba vlastně asi tu hudbu dělat stejně, jako jo. To znamená stejný tempo, stejný nástroje, dur, lomeno, mol, prostě, ať, že tím ty nálady jako dosáhnu. A to se ukázalo jako cesta do pekel, protože jsem samozřejmě nikdy nedosáhl na tu temp music, ta byla vždycky lepší. A zároveň tyhle ty vnější znaky jako nefungovaly jako dostatečná informace o tom, co ta hudba má plnit, jakou funkci má plnit v tom daném místě. Takže teprve, když jsem si od tohohle dokázal úplně jako abstrahovat a spíš si pojmenovat ten pocit, který z té hudby mám a jít úplně jinou cestou, tak teprve potom ty kolečka do sebe zapadly. A opravdu jako 14 dní před tím, než nastoupil orchestr do studia, jsem měl teprve ty hlavní témata, kromě těch tří motivů, které už jsem měl předtím, jako by schválený, protože do té doby to byly takový marný pokusy, jako přiblížit se tomu, na co oni jsou zvyklí. A k překvapení příjemnému, když jsem jim pak poslal vlastně ty úplně nový témata, které nesouvisely s tou Temp Music, tak byli nadšený a řekli, jo, uh -huh. to je přesně ono. Takže vlastně ono vůbec nejde o ty vnější znaky v tom, ale spíš o ten pocit. No. Takže ta cesta fakt nebyla jednoduchá u těch želad. Ale jako rád na to vzpomínám, protože prostě ta práce s Lonzem byla úžasná. V tom. No, vy jste si ji zopakovali hned potom ještě dvakrát, dělal si občanský průkaz, dělal si taky Bouráka, film z letošního roku? Ne, Bouráka jsem nedělal. Bouráka jsem nedělal, Bouráka. ale někde jsem to viděl napsaný, tak to je uh. možná uh. někde špatně uvedeno v tom případě. Asi jo, asi jo. Ano. Já jsem ho neviděl ještě ten film. Bouráka jo? dělal Roman Holí, já jsem. Aha, aha. Uh, ano, v určitou fázi se, ale pak se měnily termíny a nakonec jsem to nedělal ten film. Či, ale občanský průkaz jsme spolu dělali, ano. Uh, ty želany, vlastně byla historická látka, odvíjelo se to, odvíjela se od toho i nějak tvoje práce, že to bylo jako 40. roky, že jo? Ne, nijak. Já uh, tam kromě toho, že jsem pro ten film napsal písničku, která je taková jakože schválně retro, jakože takovej, takovej jazzovej, prostě jak kvazi standard, jako kreje v titulcích na začátku i na konci, tak kromě tyhle lety tý jediný skladby to nějak s tou dobou nesouvisí. Já spíš jsem šel jakoby, pro, po, se tak jako matně vybavu, že to 17 let, spíš po pocitu těch postav, potom tom ději, než po Tý objektivitě jako toho, kde se ta, kde a kdy se ten příběh odehrává. Hodně zajímavý projekt byl před pár lety, kdy se vlastně restauroval film Markéta Lazarová, Zdeňka Lišky, teda tam je hudba Zdeňka Lišky, samozřejmě film Vláčila. Vy jste tu hudbu Zdeňka Lišky, abych to řekl správně, de facto uvedli na jednom koncertě ve Fóru Karlín. A ty z podle původních partitur to celý nějak znovu přepisoval, hráli jste to s orchestrem. jak, jak to přesně bylo? Já jsem měl uh, takovýhle projekt velice dlouho, velice dlouho jako hledáčku. Říkal jsem si, že by to bylo skvělý, prostě, Tátu Marketu Lazorovou mám strašlivě rád, už od studentských let, jak jako film, tak jako hudbu, viděl jsem ji opravdu bezpočtukrát. krát. A uh, ta hudba je úplně fantastická v tom, že úplně výjimečně, když to člověk porovná s jinými filmy, ke kterým z Liška skládal hudbu, pochopitelně geniální skladatel, nemá cenu věnovat teďka čtvrthodinky hodinky tady oslavě jeho jména, protože všichni víme, kdo byl z Liška, tak v té marketě Lazarový on se jakoby nevrací. Jo. Ve všech těch předchozích nebo jiných jeho filmech, skoro ve všech, používá takový ten tradiční model práce s filmovou hudbou, že udělá několik motivů a pak, je prostě, pak se k ním vrací a různě je obměňuje v té marketě Lazarový tohle s výjimkou toho, že se hlavní téma opakuje třikrát, tak s výjimkou tohohle vlastně se nevrací a jde pořád dopředu. Tak, jak jde dopředu ten děj, tak on přichází neustále s novým zvukem, s novou hudbou, s novou aranží, s novou sazbou, chvilku je to vokální, pak najednou tam jsou žestě, pak najednou bicí, prostě a strašně se to mění. A pouze téma Markety Lazarový, což je ovšem solo ženský vokál, úplně ta nejintimnější, nejjednodušší věc, tak to se jako vrací třikrát. No a navíc, když si člověk ten film poslechne bedlivě, tak zjistí, že ta hudba tam hraje v podstatě pořád. Že v tom tříhodinovém filmu je bezmála dvě a půl hodiny. S tím, že třeba půlka té hudby je ale zamíchaná tak hluboko, že ji běžně posluchač jako nevnímá, protože tam třeba deklamuje nějaký zbor něco, nebo se tam šeptá, nebo tam něco šustí v pozadí. A strašně mě zajímalo tohleto to proskoumat. A tím, jak ta hudba jde v tom filmu neustále dopředu, tak jsem si říkal, že to je vlastně dobrý projekt na to, to hrát živě, protože to má to drama v sobě, aspoň pro mě to jako mělo v sobě to drama, chtěl jsem to vyzkoušet. Tenkrát na tenhle ten nápad kývnul, za což jsem velice rád, Marek Vrabec, prezident festivalu Strony podzimu, který jí to uvedl v život. To znamená, dal mi možnost ten projekt realizovat, oslovil herce Josefa Somra Janu Štěpánkovou, Radka Baboráka, co by dirigenta s kterým já už jsem předtím spolupracoval, tak jsme se znali. Lukáše Vasilka jako zbormistra Martinu Vojsis a v tom obsazení zhruba, to je tuším 55 lidí, se to odehrálo. 90 minut vlastně nepředušeného toku hudby, kterou jsem stáhl z těch rukopisních partitur, které zapůjčila paní Lišková opět proti svému přesvědčení, že Filmová hudba se nemá užívat mimo filmy. Ona je poměrně striktní v tom nejspíš chrání odkaz svého manžela, který si taky asi dost jako nepřál, aby jeho hudba vycházela v podobě soundtracků, vlastně oddělená od těch filmů, protože patří k tomu obrazu. Ale já jsem mi nějak přesvědčil, že na schůzce, že vlastně ta Markéta Lazarová je výjimka, tak mi počila partituru, což je úžasný, takže já jsem studoval ten takhle tlustý rukopis, zjistil jsem, že všechno, všechno, co v tom filmu zní jako nějaký pokus, improvizace, nebo tak je to dokonale vymyšlené. Všechno je do poslední noty napsaný. Je to ruční Samozřejmě pochopitelně no. ručně psaná partitura. No. Od začátku do konce člověk si tím listuje, kouká se na ten film a všechno tam je. Prostě. Takže žádná chyba, žádný omyl, od začátku jasná představa. I když třeba existuje jakási legenda, nějaký pamětníci praví, že v 70. letech, poté co už Markéta Alzorová dávno byla hotová, tak z něj kliška, komu si prý řekl, teď už mám konečně hotovou hudbu k Markétě Lazarový. Jako ve smyslu, že na tom pracoval i potom. A, a, že jako jí vlastně chtěl udělat jinak. Jo. Já jsem dnes dělal rozhovor s dirigentem Mariem Klemensem, který mě vlastně vzpomínal na Zdeňka Lišku a říkal, že byl schopný jednu partituru dirigovat a druhou zapisovat, že vlastně jako byl schopný komponovat a dirigovat současně dvě rozdílné věci, což hmm. je neuvěřitelná věc. No, tak o Zdeňkovi se říká, že ty svoje nejlepší, nejslavnější valčíky napsal ve smečkách během natáčení, že? jako v pauze prostě třeba. No. Koho ty považuješ za svůj vzor v hudební, ve filmové hudbě? Je to někdo jako John Williams, třeba kdo píše takové ty motivy a vrací se k něm, jak se to zmínil, nebo někdo jiný? Já takhle ani neuvažuji, já mám spoustu oblíbených filmových skladatelů, ale přiznám se, že jsem v poslední době trošku přestal jakoby sledovat ten obor soundtracků, že spíš se věnuju sledování těch filmů a pokud mě v tom nějakým způsobem zaujme hudba, samozřejmě na ní jsem trošku vysazený, takže sleduju ty filmy s tím ohledem na to, co tam zrovna hraje za hudbu, tak si všímám, kdo to je, trošičku můžu potom po stopách, abych zjistil, co třeba dělal jinýho. Jistě John Williams z těch tradičních skladatelů je je skvělý, nebo Bernard Herman, že jo, pokud půjdu hlouběji do historie, třeba k Hitchcockovým filmům, takových skladatelů je spousta. Ale já vlastně se snažím. O to, aby každý můj soundtrack byl trošku jiný, jo? aby nějakým způsobem konvenoval tomu filmu vyhovoval prostě potřebě toho příběhu, toho dramatu, těm obrázkům, protože já si myslím, že podstatou práce filmového skladatele je prostě hovořit s tím filmem, že jo? a ne skládat melodie. Jo? Jakkoliv jsou filmy, které potřebují melodie, ale pak jsou filmy, které nesnesou melodie, které potřebují hudbu jinou, třeba vrstvy zvuků, šumy, tikoty, prostě elektroniku. I to už jsem si zkusil. Jindy zase mám orchestr, jindy hraju na kytaru, prostě to, co ten, který příběh snese a rád zkouším pořád nové a nové cesty. Jo. Čili ne, nejsem ten, kdo by si... A protože jsem ve všem tomhle tom samouk. Já jsem skladbu nestudoval, aranžování orchestru taky ne. Tak vlastně každý takovýhle nový projekt beru jako jakousi výzvu, která mě třeba posune někam dál. A, a zkouším si vlastně na každém tom novém projektu něco nového. Těch skladatelů bych mohl jmenovat dlouhou řadu, ale myslím si, že to je jako, jako zbytečný. Jo. Ty jsi taky, jak jsem říkal, v poslední době hodně vyhledávaný producent. Co byla kromě sta zvířat první skupina, která se tě jako producenta najala zvenčí? To se za tak často nestává, že bych byl vyhledávaný producent. Minimálně ceněný. To až v poslední době a hodně za to může vládě myší. myší. Jinak já jsem jako producent externě najímaný, vlastně nefunguju dlouho. Jo. Tím, že já jsem třeba pro, určit, pro, pro, pro řadu umělců já nevím, aranžoval dechy, nebo dotáčel nějaký nástroj, takhle jsem spolupracoval už dávno, já nevím, s Lucí, s Kamilem Střihavkou, s Oskarem Petrem, prostě většinou ty objednávky přicházely ze Sona, od Milana Simfeho, který říkal, mám tady tu a tu kapelu, potřebujeme tohle, přijet napiš noty a tohle. Čili takhle jsem se jakoby dostával k nejrůznějším jako projektům už třeba před 20 lety. Ale s produkováním desek v tom pravém smyslu, když pomíním z toho zvířat, kde jsem je produkoval vlastně po dobu toho mého členství v kapele, tak k tomu jsem se dostal nějak hlouběji až poté, co jsem si založil label že? Animal Music a začal jsem vydávat ty jazzové desky, no. čili některý z nich, některý, zdaleka ne všechny, produkuju i vlastně v té úrovni toho hudebního producenství. Jedna z největších věcí, kterou jsem dělal a kterou bych asi jako zmínil, tak to je Iva Bitová album Zvon, které jsme dělali před 8 lety s Beatou Hlavenkovou a s Ivou to byl veliký úkol, do toho jsem byl úplně hudebně ponořen. Potom jako najat v úhozovkách na producenství, to je před pěti lety skupina Corben Dallas, se kterou jsem dělal jejich symfonický album Kam jdeme. No a pak v podstatě asi až Vláďa Myších, který, který mi zavolal po té, co jsme spolu udělali jeho variaci je, je, na, říká, ano? Na, na český lvek 2018 a byla to hrozně milá spolupráce, já jsem udělal tu aranž, vlastně jsem dal dohromady kapelu, zespěvali jsme to, spolu nahráli jsme to tak mi potom zavolal, že mu ta spolupráce byla velice milá, jestli bychom jako nespolupracovali dál. Takže vlastně z toho vyplynula spolupráce s Vláďou Myšíkem, díky které, jak říkáš, jsem se stal ceněným producentem, protože prostě o tom Albu se mluvilo pořád jako všude. O tom Myšíkovi samozřejmě jsem chtěl mluvit. Ještě jenom v krátkosti, ty jsi říkal, že jsi samouk a umíš zapisovat do not. To se učil opravdu sám, nebo se někdy prodělal nějaké jako klasické hudební vzdělání? Moje hudební vzdělání je kytara na zušce. Takže a... tam jsem se naučil noty, naučil jsem se je číst a protože mě to bavilo, tak jsem se je naučil psát. Takže jako nejsem zdaleka, se nepovažuji za skladatele. Jako, když mi někdo říká, vy jste hudební skladatel, já říkám, pozor, já jsem jako autor písniček, to je dobrý, tam se cítím dobře, a autor filmové hudby, tam se taky cítím dobře, ale cokoliv jiného ne. Jako k hudebním skladatelům, který dokážou napsat prostě nějaký hudební útvary, který opravdu mají nějakou vnitřní logiku, strukturu, ehm, vyvolávají ty chemické reakce v posluchačích, k, tomu, k těm já mám veliký obdiv, to já sám nedokážu. Já potřebuji buď text nebo film, jo, obrázek. K tomu se pak napojím a tomu posloužím. Ale jakoby napsat hudbu z nuly, to, to, neumím a ani to zkoušet nechci na to, tak nějak tuším, nemám talent. Jo. Takže vlastně za hudebního skladatele v tomhle slova smyslu se nepovažuji. Nicméně pro ty svoje potřeby jsem se naučil dino, ty psát, Naučil jsem se tak nějak aranžovat orchestr, za to, co za můžou moji rodiče, protože já od dětství jsem chodil na koncerty, do divadla, na opery, prostě tak, že ta, ten svět klasické hudby, svět orchestru pro mě ne, není cizí. A jedním z mých koníčků, na který už nemám tolik času jako dřív, je poslouchat hudbu a číst si u toho partituru. Jako klasickou hudbu, mm -hmm. Pořák, Brahms, Martinů, Šostakovič, prostě toho mám doma spoustu těch not, takže si čtu ty noty a tam v nich vlastně objevuju nějaký aranžerský postupy, nějaké finesky. finesky no. Pak samozřejmě velice dobrou školou je pro mě spolupráce s dirigenty při tom natáčení. Jak si zmiňoval Maria Klemence, tak já jsem s ním právě dělal želary. A na to strašně rád vzpomínám, protože ještě při tom natáčení on třeba navrhoval změny, jako drobný, ve smyslu, že upraví nějakou sazbu v těch nástrojích. Vždycky přišel za mnou do režie a říká, pane kolego, já bych navrhoval tady v taktu 16, tohle to 17, tady prohodíme kláry, z já nevím, violu dáme nebo oktávu, níž druhé housle tady vymažem, a já jsem v obdivném úžasu na něj zíral, říkal jsem jistě, mistře, samozřejmě cokoliv si budete přát. A tak on vyhlásil pauzu, obešel s tuškou všech těch 60 pultů, všem to tam naznačil, pak mávnul a bylo to lepší. Že? A já jsem si pak samozřejmě od nechal vysvětlit jako důvody, proč to udělal a jak to udělal. I Adam Klemens, jeho syn, ano. se kterým jsem natočil spoustu věcí, tak taky mě naučil spoustu věcí. Čili já vlastně i tohle spoluprací se učím a snažím se jakoby posouvat dál. Přivědomí, že samozřejmě jako studia to nahradí. Jo. Ale zase se nějak snažím si to omluvit tím, že ty studia by mě možná nutily být víc skladatelem, než je nutno. Takže já tomuhle pokušení odolávám a snažím se opravdu posloužit filmu a ne skladatelem, jo, ne, jako, um, rozumíš, to myslím? Rozumím, rozumím. K tomu uh, Vladimíru Mišíkovi, uh, ta deska sklidila opravdu obrovský ohlas, získala několik andělů, byla nominovaná na Apollo, byla to opravdu jedna z desek loňského roku, se vším všudy. Byla to vaše první spolupráce. Jaká to pro tebe byla práce? Hrozně hezká, skvělá. Strašně rád na to vzpomínám. Uh, a šlo to v podstatě hladce, jo. šlo to hladce, bez jakýkoliv tření. Probíhalo to tak, že Vláďa mi poslal svoje písničky, řekl, že víc sluších asi nebude a že teraz by tak je na mě. Já jsem pochopil, že Vláďa je velice dobrý interpret básní zudebněných, takže já jsem se pustil do zudebňování básní. Na jedný schůzce krátký, na letný hospodě, jsme si řekli, jak bych si asi představoval obsazení kapely pobavili jsme se o různých možnostech. Prostě. On se rozhodl, že mi dá volnou ruku. A pak jsem tedy se svojí vozovká kapelou s Blue Shadows, s Pepou Štěpánkem Martinem Novákem a Martinem Belkem jsme se přesunuli do studia, kde jsme dva dny natáčeli prostě první nějaký verze těch vláďových písniček. Pak přijel Vládě a to jsem si říkal, tak teď samozřejmě nastane ta chvíle, kdy mu to pustíme on řekne, že to je úplně blbě, že potřebuje Big Beat nebo že něco má být jinak, ale on přijel, poslech si to a řekl: Tak dobrý, tak já to budu naspívat. A bylo hotovo. A od té doby jsme věděli, že jsme vlastně na jedné lodi, jakoby se vkusem, s pocitem, a pak už vlastně jakákoliv nejistota země spadla. A snažili jsme se to prostě udělat jenom nejlíp, jak to jde. A v nějakých třech natáčecích blocích na podzim roku 2018 jo, jsme natočili postupně těch 14 písniček. Ještě jsme to půl roku dodělávali, vládě, dospívával postupně, míchali jsme a tak dále. Ale opravdu při tom natáčení nastal jediný konflikt. Jo. Vláďův je jediná poznámka k, mixům o byla, že tam je moc zpěvu, což je typický problém zpěváka, že se nechce tolik slyšet, pokud ovšem to nepatří těm zpěvákům, kteří se naopak chtějí hodně slyšet. Tam jsem mu oponoval, protože jsem mu říkal, nejsme Rolling Stones, je to Češi o tobě, to, třebuje, tak... to prostě, takže nějak jsme to ke společný spokojenosti dotáhli, ale tohle byly opravdu jediné jako debaty, které ještě spíš probíhaly v rovně takových jako vtipných poznámek, než jako nějakých úpěnlivých připomínek. On přece jenom ten Vladimír Mišík za sebou má některé z nejlepších momentů české hudby vůbec, že jo? třeba ta zmíněná večernice a spousta dalších věcí, spousta Alp. byla to pro tebe nějakým způsobem jako výzva minimálně to udělat stejně dobrý a, a neskazit to, tu, tu, pověst tomu, tomu, tomu Vladimírovi? jsi nad tím takhle? Nebo... Vůbec, vůbec. Prostě jsem chtěl co nejlíp udělat ty písničky. To s těma svěma se trefit do jeho stylu, aby se mu dobře zpívali, aby mu to lidi věřili. A, ty jeho jakoby, protože jsme všechno měli v podobě demáč, kytara, zpěv, tak vymyslet nějaký aranže, aby to bylo barevný, aby se nám to líbilo. Jo? A aby to sledoval vlastně ten náš vkus v této hudbě, kterou jsme si definovali, že teda budeme sledovat. Ty se teď podílel taky na albu Řeka Lenky Dusilové, což je album, který vychází teď v těchto dnech. Lenku Dusilovou jsme tady měli taky v tomhle pořadu přibližně před rokem, to už vlastně o tom mluvila, že se nějaká taková deska chystá. Ta je úplně odlišná oproti tomu, co vlastně dělal ten, nebo jaká je deska toho Vladimíra Mišika, je to spíš taková náročná, hodně ambientní deska, míste a tak dále. Jak se dostal vlastně k tomuhle projektu, Glence? zavolal jsem Lence a zeptal jsem si, jestli už to není dlouho, co udělala poslední album. <laughs> Takže to jsi byl iniciátorem? Jo, jo, jo. jo, Já jsem i vydavatel týden. A, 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 a věděl jsem, že skončila baromantika, že Lenka se pohybuje v podstatě už pouze na té svý jakoby solo dráze. Lenka mě pozvala na Monumentum, na jeden z těch koncertů toho turné, co měla v loni v létě. A slovo dalo slovo, řekli jsme si, že bychom to spolu zkusili. Lenka přizvala do týmu ITKIDA, což bylo, byl úžasný nápad, protože ta spolupráce byla jako skvělá. Zase z jiných důvodů, úplně jinak než s tím, než tím Vladimírem, protože tady to nebylo o tom, že já jako producent mám volnou ruku a nabízím hotové písně. Naopak, Lenka má poměrně přesnou představu, na rozdíl od vládí, který zahraje s kytarou Demáč. A my jsme si, my s naším úkolem s Ondrou, s it bylo tu představují pomoc naplnit a nabízet možnosti. A ukázalo se strašně dobrý, že jsme jakoby každý trošičku z jiného hudebního podhoubí, protože se navzájem doplňujeme. Já jsem strašně rád za to seznámení, protože ta práce byla velice harmonická. Mám pocit, že naše schopnosti se jako nevyrušily, ale naopak se sečetly. To, to při tom natáčení bylo i při té editaci, při tom dodělávání bylo dost vidět. My jsme spolu strávili více jak 30 studiových dnů, vlastně ve třech, od ledna do září letošního roku na této desce. A trofám si, ří, že všichni na to rádi vzpomínáme, jo? že to byla prostě strašně tvůrčí a obohacující činnost. Jasně, je to úplně jiná hudba než Vladimír Myšík, protože Lenka je úplně jiný interpret než Vladimír Mišík. Já vlastně chápu roli producenta jako ne toho, kdo je nositelem stylu a vkusu, do kterého potom roubuje ty umělce, jimž už produkuje Alba. To je podle mě dost jako špatná cesta, ale trošku jako v tom filmu. Jo? Já mám pocit, že každý interpret prostě potřebuje něco jiného, jiný přístup. Moje know-how třeba není úplně stoprocentní, nepokryvá úplně všechny žánry, ale stejně jako v tom filmu se učím, snažím se jako chápat nové technologie pracovat s tím a hrozně mě to baví. Jediný limit je čas, který ho mnoho nemám, ale vidím to vlastně úplně stejně. Potřeba posloužit tou produkcí tomu interpretovi, najít nějakou polohu, v který on se bude cítit dobře, nebo pomoct mu realizovat jeho vizi, pokud ji má dostatečně konkrétní a posloužit jako jakýsi dramaturg, prostě nabízet k tomu svoje schopnosti, ale určitě ne. Pokud jsem, pokud jsem, udělal desku s Vladimírem Mišíkem, která je víceméně jakoby amerikána, kytary a tak dále, tak to neznamená, že přece budu dělat polenku do slovou album, album, který bude ní stejně. Jo. Pro mě musí k té spolupráci je předpoklad, aby ke mně nějakým způsobem ten interpret promlouval, abych ho měl rád, prostě, abych ho bral vážně, abych věděl, že je autentický v tom, co dělá, v tom, co chce udělat. To tyhle ty dva jako bez zesporu splňují. Každý úplně jinak, ale splňují. A je to úžasný. Ta deska Lenky Dusilové se vyloženě říká o živý přednes. Je to taková deska, která si myslím, že právě ten repertoár může, nebo ten materiál může fungovat velice dobře v kontaktu s publikem, což vlastně teďka není možné. Když, je, když tuhle tu desku vydáváte v téhle chvíli, kdy vlastně nemůžou být koncerty, je to pro vás nějaká výrazná komplikace, nebo myslíte, že si to ty lidi stejně najdou? Já myslím, že si to lidi stejně najdou. A je tak, jako my neovlivníme, jaká je doba, a že bych jako desku podržel a a chtěli vydávat, až budou otevřené obchody, to si myslím, že je nesmysl. Naopak ta deska může, přestože ji řada lidí považuje za temnou, tak já si myslím, že je dost očistná a katarzní. Jo. Že vlastně ta deska její poslech vlastně dokáže i přinést hodně dobrého. Jo. Takže tímhle způsobem jsme uvažovali, když jsme tu desku vypouštěli do světa. To, že není možné hrát živě, to snad bude možný kompenzovat příští rok, doufám kdy jakoby ta deska by se měla nějakým způsobem živě, živě představit. Um, nevím, do jaké míry vadí, že třeba nejsou otevřené obchody. To si myslím, že spíš má jakoby, dopad na odbyt těch CDček. Jakkoliv těch kamenných obchodů s hudbou na uh, nosičích už není mnoho. Že jo? Takže ani ten obrat už není tak veliký, jak býval. Ještě v loni touhle dobou což se samozřejmě velmi pozitivně promítlo třeba do toho Myšíkova Alba, byl otevřený Bontonlandy. Že? Jo? A prodej s hudbou v tom fyzickém formátu funguje už několik let, v podstatě téměř výlučně v prosinci, protože hudba je pořád ještě ideální vánoční dárek předplatný na Spotify nebo stažený Vavy prostě nebo MP3. To vodat. se blbě dává pod stromeček. to balíš. Ale prostě LPčka, zejména, když jsme se k ním vrátili už konečně, nebo CDčka, je, to je furt dobrý dárek. Jo. Akorát zmizeli teď jako platformy, kde to prodávat. Tak nevím, co to s tím vánočním obratem udělá. Nám jede e-shop na plný obrátky, že jo, protože jako lidi to naštěstí objednávají a vypadá to, že mají o to zájem. Zmínil jsem, že se taky právník, asi odborník na autorské právo. Věnují se tomu pořád? Máš na to vlastně ještě čas přes všechno tu hudbu? Je to tak půl na půl. Věnuju se tomu, ano. Jsem, je to moje hlavní profese, dá se říct, pořád. A vlastně po té ekonomické stránce je předpokladem toho, že dělám hudbu, je, že ji dotuju z výdělku svojí právě. Což, což tak jako je. A jedno bez druhého, vlastně teda hudba bez právní kariéry by úplně nemohla existovat. Nevím, čekám, doufám, jestli třeba někdy se nestane, že by se člověk hudbu mohl živit, jako v tom, na Úrovně, jaký dělám já, produkováním a vydáváním desek a skládáním hudby k filmům, prostě není toho tolik, že by člověk z toho dokázal uživit rodinu a zaplatit hypotéky. Takže jsem právníkem, některých z donucení podotýkám, dělám to rád, dělám to už 20 let, mám svoji stálou klientelu v hudebním a filmovém biznisu a um, jediný problém, který mám, je jak správně tušíš a jak si naznačil, je nějaký time management, vlastně sladit všechny ty věci dohromady. Když občas se stává, že mám třeba 4-5 dnů ve studiu nonstop a musím se na to soustředit. V tu chvíli nedokážu úplně reagovat na nějaké akutní potřeby svých klientů a občas to trošku drhne, ale snažím se naplňovat krédo, i když později, tak dobře. To znamená, tu práci bude vzdávat třeba později, ale držet si tu jako by rovinutý kvality, pro kterou vlastně se mnou spolupracují. Stane se ti někdy, že když komponuješ nějakou hudbu, že se v tobě ozve ten právník a říká, aha, tenhle ten motiv, za to by mě Lalo Šifrin, mohl to radši tam nedám? Stavte. ne, to se, mi nezdá, to, to, se mi nestává, protože pokud se mi nějaký cizí motiv do té moje hudby dostane, tak se to stane úplně e, podvědomně a nemám na to žádný vliv, nikdy to nedělám úmyslně a nikdy to ani, ani nepoznám. Ale párkrát se mi to stalo, zpravidla to objeví moje manželka, protože máme naposlouchanou tu samou hudbu a e, jakmile prostě něco zaslechne, týmí tvorbě, tak řekne, pozor, tady tohle to je, tak já pak sedám k pianu a měním, že upravuju, abych se nedopustil, prostě Nicméně, existuje nějaký model, precedens, jak říkáte právníci, vlastně která věc automaticky je u soudu napadnutelná a nikdo to neobhájí, nikdo ten člověk neobhájí, že to někdy, něco někdy slyšel? Čeho se opravdu vždycky vyvarovat, když to dělám? To úplně nejde. Je to, všechno je to spíš jako dojmologie a já jakožto právník si musím pomoct prostě větou z autorského zákona, která říká, že autorský dílo je jedinečným výsledkem tvůrčí duševní činnosti autora. Takže ve chvíli, kdy autor vytvoří něco, co je jedinečné, tak předpokladem pro to, aby to bylo vůbec chráněné jako autorský dílo je, že je statisticky vyloučeno, že to samý vytvoří nezávisle na něm ještě někdo jiný. Pakliže toto je možný, tak vlastně není splněný je ten znak jedinečnosti. Jo. Pak by vlastně ani jedno z těch děl nemělo být chráněno vůbec jako autorský dílo, protože tam chybí ta jedinečnost. Ve chvíli, kdy tam je jedinečnost a někdo vytvoří něco jiného, tak to nutně musel vytvořit jako plagiát z toho, co bylo vytvořeno dřív. Jo. Pak je tady možný mluvit o nějakém autorském díle, o nějakých fúzovkách krádeži. Prostě. Ale posuzovat tohle není vůbec jednoduché. Já si třeba myslím, že je tady určitá inflace autorského práva, že se autorská, autorskoprávní ochrana poskytuje vlastně i výtvorům, který si je vlastně nezasloužejí, protože tu jedinečnost právě nenaplňují. A ono je samozřejmě docela těžký dneska naplnit kritérium jedinečnosti úplně naplno protože nějaký postupy melodický, harmonický, rytmický jsou vyzkoušený, oblíbený. Vyčerpaný. No to ne, to si nemyslím, to si nemyslím že vyčerpaný. To je zase taková floskule, s kterou úplně nesouhlasím. Mm -hmm, dobře. Ale mm, ono nejde o jako ty stavební prvky, ono jde o to, co se z těch stavebních prvků stane. Ta kombinace vlastně těch tří složek, z kterých se hudba skládá, že jo, melodie, harmonie, rytmus, dnes kvůli aranč samozřejmě, provedení, kombinace hudby s textem, tempo, to všechno dohromady vytváří to jedinečné autorský dílo. Čili ano, skutečně i písnička na tři akordy je velmi jednoduše může být jedinečným autorským dílem, pokud má nějaký dobře myšlený referém, prostě něco. A pak samozřejmě můžou vznikat spory o tom, kdo, co, kde ukrad. Takových sporů samozřejmě existuje dlouhá řádka. Jak mě... se na ně díváš třeba na ty Led Zeppelin, Stairway to Heaven, teď se to zase vracelo k soudu, myslím, že to znovu vyhráli. No. Jak se na to dívám? Já nevím, já si trošičku říkám, že Bůh ví, jaká je zatím motivace, že samozřejmě, když někomu dojdou peníze, tak si asi začne říkat, kdo ukrad někdy, někde moje písně, zkusím něco vydělat, nechci nikomu nic podsouvat. Ten spor se vedl pouze o to intro, jestli se nepletu, jestli ten kytarový postup je jako unikátní nebo ne, oni se snažili prokázat, že to hráli už dřív, než ze pelíně a že spolu byli někde na šňůře a že to tam ten ano, ano. page musel slyšet nebo něco takového. Ono je to poměrně jednoduché. V případě takových sporů to nerozhodují právníci, jo? protože právníci prostě nemají to muzikologické vzdělání, aby dokázali říct, toto je plagiát tohoto. Ty můžou svým amatérským uchem posluchače, soudci teda, míněno, říct, ano, to zní podobně. Ale jestli to je nebo není plagiát, jestli to první vůbec je autorský dílo, jestli to druhý je jeho plagiát, to musí říct znalec. Jo? A znalci z oboru hudba, jsou ti, kolem kterých se potom vlastně tenhle takovýhle spor motá. V té Americe šli podle mě ještě dál, tam chodili kytaristi k tomu soudu přehrávat to a ukazovat různé jakoby postupy mm -hmm. z jiných písniček, aby se ukázalo, že to je vlastně úplně jednoduchý, normální postup těch nahoru jdoucích intervalů, které jsou identický, prostě a že to je určující pro to. A že vlastně není nezbytně nutný, aby to kytarista Led Zeppelin vymyslel po té, co slyšel uh, písničku té kapely, která, která to žalovala. Prostě má stejnou startovní pozici, ze který odvodí podobný postup, dejme tomu. Přesně, přesně tak. A samozřejmě ten, podle mě ten plagiát vzniká ve chvíli, těch společných prvků je víc, kdy už to je, kdy už je to tak jako na bílé kdy už je to tak jako vidět, že pak je teda nějaký, background pro nějaký jako vážně míněný spor. Jo. Ale jsou tady i spory typu, jestli se nepletu, Queen s Davidem Bowiem versus Mili vanily nebo něco takového. To se ice nebo nevím. Prostě jo, no, samozřejmě, nevím. Ano, ano samozřejmě, prostě, ano, ano, ano. To ice, an under, an ano nevím, to pressure, ice, ice under, ano, under pressure a ice, ice, baby. To je ono, vidíš to, ano, ano, já jsem s to jenom nedokázal vzpomenout. No, to, tam je to o uh, uh, dvoutonový basový lince. Jo. Ano, víš? Čili i dvoutonová basová linka, To Může být vlastně autorský dílo, protože se zkombinovaly dva tóny, nějaký unikátní rytmus a to dohromady vlastně dělá jingle. Které je pro tu písničku naprosto určující. Přestože tyhle dva tóny samy o sobě nejsou objevný, ten rytmus asi taky ne, tak ta kombinace, ještě tím, že je to v tom basovém nástroji, tak to všechno dohromady z toho udělalo. A tady já bych rozhodně se pod to podepsal, že to je jako jedinečný výtvor. Tady tyhle ty čtyři tóny. Což prostě, tak často nebejvá, že by prostě vzniklo něco takhle, takhle unikátního na takhle krátký stopáží. Abychom se ještě uh, vrátili na závěr k tvojí hudbě, děláš tu filmovou hudbu, je nějaký žánr, nějaký film, uh, který, ke kterému bys vyloženě rád napsal hudbu, ještě se ti to nepovedlo? Uh, to nevím. Třeba teďka jsou hodně ty akční filmy, uh, komiksový, myslím, filmy, adaptace komiksů, I... co podobného, i když předpokládám, že to asi ne. To asi ne, to asi ne, já nejsem ani jejich jako divák uh... Nevím, nevím, já o tom takhle, takhle nepřemeším. Mě baví, jak říkám, co přijde a je to dobrý, tak mě baví, ale nemám nějaký vytoužený cílek, protože pak bych logicky musel být zklamaný, že se mi nepovedlo je naplnit. Takže já mám třeba ty v posledních letech takovou stálou spolupráci s Viktorem Taušem, s režisérem, s kterým jsem už dělal asi sedm jeho projektů. A ty se na, tak navzájem od sebe liší, že to je strašně dobrodružná plavba. Ty minisérie typu Modré stíny, Vodník, ty jsme dělali rádce v letošním roce, byli v české televizi. To všechno je právě platforma pro e, nevyzkoušený a řekněme až třeba radikální postupy, protože Viktor je sám příznivcem nevyzkoušených a radikálních přístupů a takového, řekněme, originálního tvůrčího jazyka, že mě to hrozně baví. Pak samozřejmě. E, mě ale obecně v, v kinematografii chybějí takzvané velký filmy teď protože e, ta ekonomika je neúprostná lidi do, do, kina už jako tolik nechodějí a pokud chodějí, tak potřebují buď jako krimi nebo fantazy. Takže nedávno jsem si tak jako zaspomínal na ty 80. léta, kdy krátce po sobě chodily filmy jako uh, uh, poslední císař, nebo vzpomínky, vzpomínky na Afriku, na Afriku John Berry, že jo, ano. přesně, nebo uh, tanec vlky, nebo uh, Amadeus. To dělal William, myslím, že jo, tanec vlky. Tanec vl dělal, to dělal, ne? ne? to je John Berry. John Berry, John Berry, ano, taky. Ano, ano. A uh, Amadeus, nebo tyhle ty filmy. A trošičku jako si říkám, že něco takhle velkého bych jako rád někdy udělal, i když samozřejmě je asi fantastický si myslet, že by něco takhle velkého a dobrého mohlo vzniknout v našich podmínkách. Že u nás vlastně třeba ty želary jsou takovým jako asi největším formátem filmu tohle typu, který u nás může z ekonomických důvodů vzniknout. Já ti moc děkuju, že jsi udělal při všech povinnostech čas na rozhovor a měj se hezky. Ahoj. děkuji ahoj. Jestli se vám pořád on-air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.